Dobrý den, ahoj. Jmenuji se Lukáš Tůma, je mi 35 let a jsem od roku 2018 vaším zastupitelem na Praze 7 za hnutí Starostové a nezávislí. V nynějších komunálních volbách roku 2022 mám tu čest vést hnutí Starostové a nezávislí do nynějších voleb. A tak bych vám rád představil naši vizi, náš program, který pro vás máme připravený tak, aby pro vás Praha 7 byla přívětivějším místem k životu. Já mám na starosti životní prostředí a tak se zrovna teďka nacházíme v Letenských sadech, kde spolupracujeme s magistrátem hlavního města Prahy, s vedením hlavního města Prahy, již 8 let na revitalizaci Letenských sadů a s tím souvisí i právě vybudování zdejšího letenského rybníku. Letenský rybník budujeme v rámci adaptačního opatření na změnu klimatu, protože vás, naše občany na Praze 7 i na Praze 1, v létě, když máme 40 stupňů nad nulou a jsou rozpálené ulice a chodníky, zasahuje tepelný ostrov, který vzniká přirozeně. Rybník bude napájen z Vltavy díky Rudolfově štole ze 16. století a bude sloužit vám, občanům na Praze 7 a občanům z celé Prahy, pro relax a pro váš odpočinek. Jednotliví naši kandidáti vám během následujících videí a následujících týdnech budou představovat náš program.